Teď na sebe čumíte, jak byste fakt už chtěli jít na záchod. Hele, ne! Ty poslyšíš to tam, nebo ne? Prosím. Je to tam, kámo. Je to tam. Ne, ser na oči už. Matýs je jiný a Matýs původně jako by ve scénáři nebyl. Prdele, nechlastej tolik, vole. Jo, zadek je úplně nakonec. Zadek, ne, no je na přechod na televizi. Matýs! Jo. Porci, já to příště budu točit tu škupe sám. Matýs! Derec! Já zdravím všechny blogery. Jedem. To. Protože my si musíme zbavit té druhé žilinky. To musíme dát tady. Čekaj toto panáček. Jo, tam byl prostě. A tam se dá vystřívat. Nic, no, a můžete se bavit. Hej, bavte se. Si čaj, uklidili jsme před scénou, takže jdeme na to. Jo, trošku se fejkově vyrotuj, no. Jo, přesně, vyrotuj se. Jo, pojď. Martine, prosím tě, co ti nechutná? Dobrý, já muziku si vyrotuj. Ježiši. Pohled toho, že děláš selfiečko před. A akce. Tak, teď na sebe čumíte, jak byste fakt už chtěli jít na záchod. Prosím vás, Míšo, napíse. Usněj se, Mulené, ty i tam něco, koutek ji utřít, jo, super. No, dobrý, tak. Dobrý. To je super, ale proč ne? Tohle je dobrý, to mě baví. Nemělo by to takhle končit, měli bychom jít dál, nechceme se přece loučit. Ty a já nejdem solo Piccadilly, pojďme ještě spolu chvíli kroužit. Tak daleko, tak blízko. Tak daleko, tak blízko. Pořád hrajeme. To je dobrý, to je nejhezčí záběr, co je. Takhle. Jo. A já tam chtěl do toho kafe. Nebo aspoň do nějakýho. Počkej, dáme to házení teď. Účast. Až úplně do konce, kdyby náhodou se pána posrala něco. Jo? Ale klidně od něho odejď rychleji trošku. Projíždím svůj. Jo? Projíždím svůj hůd. Mráz běhá po zádech, tak piči mood. Duše sevřená ve spárech, samej výdech, žádný nádech, bolí hlava, trochu splín. Nadechnu se, vypustím ten dým. Pozí, na to, ty poslyšíš to tam, nebo ne? Běhá po zádech, tak piči mood. Duše sevřená ve spárech, samej výdech. Žádný nádech, bolí hlava, trochu splín. Nádechnu se, vypustím ten dým. Moje tělo, ty vole! Je to tam, kámo. Fíču! Je to tam. Klidně může být v kuse tohle, ale to jsem musel, kámo. Já bych se ten stih možná nedal, podívej se. Zamýšlený konec, prosím. Ne, ser na oči už. Prosím tě. Matýs, vole, Matýs, předseda. Předsedo, kurva. Ale to nenatáčím, protože to musí natáčet. Toto je předseda, toto je Eliška, toto jsem já. Matýs je jiný a Matýs původně jakoby ve scénáři nebyl, ale to Bronžou Budlo si zasloužil, že by tam měl být.
nemělo by to takhle končit. Měli bychom jít dál, nechceme se přece loučit. Ty a já nejdem solo Piccadilly, pojďme ještě spolu chvíli kroužit. Nemělo by to takhle končit. Měli bychom jít dál, nechceme se přece loučit. Ale to dejte úplně do prdela ten stop. Prdele, nechal jste to líbole. Ty jo, kde jsi dít tamhle? Přesně, na jeho oči chci, na její, jak ona tam sedí, namyšlená, její příchod a pak musíme otočit ten zadek. Jo, a zadek je úplně nakonec. Zadek? Zadek, ne, no je na přechod na televizi. Tak pojď. No, hej, kousni jeho roucha nebo do nosu. Znova, chůze špatná. Vydrž, vydrž. A za novou. Tohle bylo super. Jo. Jo, dobrý, a ty jsi tak jako by se červená. Pojď, pusinky, tady pusinek, to jsem zjedej. Jo. Jo. Pojď. Pojď. Borci, já to příště budu točit už úplně sám. Jenom, jako by, jenom já, a i to budu hrát. Všechno. Takové jsou kupré, trošku. Bude tady ještě Matýs. Bude tady ještě Matýs. A víte, co to je? To je pěna z jaru. A víte, kdo jí sehnal? Matýs! Jak hrajou herci. Sašo, pojď tam něco hodit. Já nevím, mám jenom mobil, můžu po tebe hodit jenom mobil. Nebo... no, plivnout můžu, jestli chceš. Den druhý natáčení klipu Daleko blízko solo, všechny ještě nemáme název. Jsme u věznice, mezi nemocnicí, čekáme na sanitky. Upravili jsme si auto tak, že vypadá jako policejní a jsme připraveni jet solo. Já zdravím všechny blogery. Jedem.